Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 72, 58, 35, 55, 77, 59, 47, 19, 73, 4, 16, 24, 25, 21, 28, 14, 57, 5, 33 a číslo 37. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 2, 4, 2, 3 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.